Zdravím a vítám vás u dnešního videa na kanálu televize Daliborek. Dneska jsem si pro vás připravil takový tip na zajímavou aplikaci, užitečnou aplikaci z Google Play. Je to překladač, jo? Vy řeknete jakýkoliv slovo a on vám to přeloží do jakýhokoliv jazyku. Je to velice výhodné pro turisty, pokud neznáte jazyky, v jakékoliv zemi budete mít nějaký problém, tak prostě vytáhnete Speak and Translate aplikaci, namluvíte prostě česky, co chcete, větu, a on vám to přeloží do toho správného jazyka vybraného. Takže já nevím, třeba pro příklad, jo, budete v nějaké islámské zemi, třeba jako turista, já nevím, třeba ve Švédsku nebo v Německu, jo, a teď se vám něco stane, no, že jo, dostanete se omylem do nějaké no-go zóny. A teď potřebujete pomoc, že? A jak se domluvíte? Arabsky neumíte, že? Takže si tady dáte normálně arabik. Arabik, jo? Uvedu příklad, jo? Tak počkat, co mám říct? Dobrý den, prosím vás, před chvílí mě přepadli nějací agresivní muslimové a zlomili mě obě nohy, protože jsem nevěřícný pes. Mohli byste mi zavolat záchranku? مرحباً من فضلك لقد تعرضت للهجوم منذ فترة من قبل بعض المسلمين العدوانيين وقد كسرت ساقي لأنني كلب كفر يمكنك الاتصال بي بسيارة إسعاف. Tak, nebo příklad. Třeba dejme tomu, dostanete se do Severní Koreje, jo? Jste prostě kapitalista, který se chce podívat, jak to tam ve skutečnosti vypadá, jo? Jo? Takže, jsou prokapitalistický prase v Severní Koreji, abych se kochal tím, jak to tam vypadá, nebo spíš, abych to tam nějak pošpinil, zesměšnil. OK. Dobrý den! Já jsem proamerické imperialistické prase a chtěl bych zneuctit váš památník, vašeho velkého vůdce. Kde bych ho prosím vás našel? Že prostě tady ten překladač má neomezené možnosti, jo? Samozřejmě můžete mluvit cizím jazykem a přeložit vám to taky do češtiny, když to přehodíte, že jo? Jidiš. Tak moment. Daliborek je ten nejvíc sexy a nejkrásnější a nejvtipnější a nejzábavnější kluk na celém světě. Je to prostě frajer. Nevím, co se stalo, píše to checking audio. Pre audio přijde brzo. Někde to vázne, že by to kontroloval Mossad? Tak přátelé, je tam nějaký zádrhel, si jsem neprošel nějakým
nějakou kontrolou. Audio coming soon, bohužel. Zkusíme řecky. Včera jsem měl tak silný průjem, že jsem si prdnul a praskla záchodová mísa. K tomu se mě ještě začalo chtít zvracet, takže jsem blil, srál a chcál zároveň. Χθες είχα τόσο σοβαρή διάρρεια που έκανα κάκωση και τον μπολ της τουαλέτας έσπασε και άρχισα να θέλω να κάνω εμετό, οπότε ήμουν γαμημένος ταυτόχρονα. I live in Prostějov City. I am... Přátelé, mi tam skočila reklama. Strčte si to do prdele. My name is Dalibor. I am 41 years old. And... Jmenuji se Daliborek, je mi 41 let. Nevím. My name is Dalibor. I am 41 years old and I live in Prostějov City. Jmenuji se mi 41 let, dokud nebudu bydlet v Bristolu. Nic, přátelé. No. Takže mějte se fajn a příště zase na viděnou.